Vítám vás na okresku Hežmanov, na cvičení nebo na předcvičení, a zkusíme to, jak se bude dopalovat voda, dálková voda, do Nilovčky 9 skár. Sešel se nás tady host, tak předám slovo veliteli soutěže, ať teda nám začne to, co myslí, a velitel. Tak nám chápu, já teda nemůžu velitel soutěže, ale já teď bych předal hnedkej slovo tamhle panu Mrkosovi, který to dostal na starost, že nám počítá, počítá tlaky na stříkačce. Ještě k tomu, my jsme nic nepřipravovali schválně, aby jsme tady tu kalkulaci udělali, měli by tady být velitelé úseku a velitelé všech okrsků. Já neznám velitele úseku, nevím, jestli tady všichni jsou, ale... No, už jsem povídal úsek číslo 3, se včera omlouval, ale on ještě, že musí na pozdě. Ale okrskáři, zvedněte ruku, kolik vás je tady velitelů okrsků. Okrsků nebo...